Ne, to ne. Teda nepřímo. Šla jsem se jen podívat, co se stalo a... A to už tam byla celá škola. Ale ani jsem nic neviděla. Asi... Protože tam bylo moc lidí. Už nevím. Už jsem řekla. Já tam ten den přijela pozdě. A už jsem jenom viděla všechny ty sanitky a policejní auta před školou. No, myslela jsem si, že se někdo zranil. Asi při tělovýchově nebo co. Jo, viděl jsem ho. Hustý. Nemohl bych si dát čaj. Víte, zavrnil, že vám pomáhám s vyšetřováním. No a nebo ten odznak rovnou nějaký. Ale asi to bylo po večeři. Totiž určitě to bylo po večeři, protože jídelna byla v tu dobu už zhasnutá, když mi tam poslali pro obrus, aby ho měli čím zakrýt. Říkám, že si to třeba zasloužil, že třeba nechtěl zapadnout, nebo tak. Ne, neznal. Teda, potkával jsem ho v chlapeckých ložnicích, nebo v knihovně. Ale nikdy jsme se spolu nebavili, jestli vám jde o tohle. Nikdy jsem u ničeho takového nebyla. Jasně, že jsem slyšela nějaké informace. Prej se tomu říká rituál přijímání. Ale nikdy jsem u ničeho takového nebyla. Přijela až potom. Byla jsem na propustce ve městě. A jestli tvrdí něco jiného, tak lže. Možná to má něco společného s tím rituálem. Ale já o tom nic nevím. Když jsem ho ani neznala, tak proč se na to ptáte zrovna mě? Ale
Já jenom přenesla ten obrus. Možná jsem tam byl, možná ne. Koho to zajímá? Co bude s tím čem? Byla jsem to já. Já nechtěl. Já udělala. Jo. Jak tam ležel? Ano. Přiznávám. Já už nemůžu. Stalo se to tak strašně rychle. Všude bylo plno krve. Já se fakt nechtěla. Vůbec by mě nenapadlo, že to dojde tak daleko.